tyhle nebezpečné meduzy jsou ve vodě. The Australians call it a box jellyfish. Australané jim říkají box. Box. Cubonus. Jo, říkají mi 4hranky. And they can kill you in 3 or 4 minutes. Můžou tě zabít během 3 nebo 4 minut. If you hit in the throat, pokud zasáhnou krk, you can die within 3 or 4 minutes. můžeš zemřít během 3 nebo 4 minut. It has 100 times more poison than cobra. Je to 100krát nebezpečnější, jedovatější jed než jed kobry. Some say it is the deadliest creature on the planet. Někteří říkají, že je to nejsmrtonosnější, nejjedovatější tvor na planetě. In Australia, 80 people have been killed. Matek se modlí za svoje děti. God, someone's praying for you. Díky Bohu někdo se modlí za tebe. Prayer changes things. Modlitba mění věci. I grew up in a traditional church. Já jsem vyrostl v takové tradiční církvi. As a baby, they christened me. Jako malého mě pocákali, pokřtili. When I was young, I was confirmed. A potom jsem byl biřmován. How many have had this? Anyone? Kdo z vás byl biřmován? 3 of you. 3. My prayers used to go to the ceiling and come back. Moje modlitba šla ke stropu a zpátky. I found I was talking to myself. Mně se zdálo, že mluvím sám k sobě. But the night I prayed for my heart, ale v ten den, kdy jsem se modlil ze svého srdce, love came. Láska vstoupila. Peace came. Mír, pokoj. The presence of God came in. Přítomnost, Boží přítomnost vstoupila. And I love him. A já to miluju. Because he loves me. Protože on miluje mě. It's a love stronger than a wife. Je to silnější láska než láska ženy. A love stronger than a friend. Je to silnější láska než k přátelům. Stronger than children. A silnější než k dětem. A love that's so healing. Ta láska, která uzdravuje. You wonder why you didn't begin to love God sooner. A potom se divíš, proč si začal milovat Boha dříve. Many wasted years. Spousta promarněných let. Went to university. Na univerzitě. And university took any Christianity out of me. Byl jsem na vysoké škole a tam ze mě vymizely poslední zbytky křesťanství, toho tradičního. All I thought about was nightclubs and women. Jediné, co jsem měl v hlavě, byly večírky, kluby a ženy. Very innocent people in Prague. V Praze jsou naštěstí nevinní lidé v tomhle směru. I'm living in London. Byli jste už v Londýně? But I'm from New Zealand. Pocházím z Nového Zélandu. I have some photographs. Mám fotografie. My wife. Moje manželka. Manželka. Somewhere. She's very beautiful. Je krásná. Krásná. We have 3 children. Máme 3 děti. Also very beautiful. Také krásné. And one's handsome. One is handsome. A oni v angličtině pro krásný prochlapce používají jiný slovo, tak vtip v češtině úplně nevyzní. Všechny krásné. The girls are already chasing him. A ty dívky už se mu začínají smát tomu chlapci. Jakože ho prohání. Not yet. Just next photograph. Další fotografie, prosím. They change very quickly. A rostou tak rychle, mění se. This photograph. Další. I come from New Zealand. Takže já pocházím z Nového Zélandu. It looks like Czech Republic. Krajina je tam trošku jako v Čechách, ne? With mountains. Hory. Waterfalls. Vodopády. Beaches. Pláže. And this is where I was born. A tady jsem se narodil. This picture. The dolphins we swim with. Delfíni, splavci. Good fishing. Krásný rybaření. And lobster. Humor. Humor. Máme moc rád. And good surf. A nádherný surfování. New Zealand and Australia, we love surfing. Na Novém Zélandu a v Austrálii milujeme surfování ve vlnách. Being inside the surf is like coming into the presence of God. Být obklopen tou vlnou, to je jako být v Boží přítomnosti. There is light at the end of the tunnel. Je to světlo na konci tunelu. It's an experience that is very addictive. Je
Je to zkušenost, která se stane závislostí. Next picture. I was 24 years of age. A bylo mi 24 I haven't changed, have I? No change. a samozřejmě jsem se od té doby nějak nezměnil. Please don't pray for me. Prosím, nemodlete se za mě, až zemřu. Leave me there. Nechte mě tam. But 30 years ago, Ale před 30 lety I did not know God. jsem neznal Boha. I wasn't afraid of death. A taky jsem se nebál smrti. So I traveled the world. You wasn't afraid. Nebál se smrti a cestoval po světě. It's when you're young and stupid. To je, když jsi mladý a neskušený. When your mother and father get afraid. Ale tvoji rodiče se začínají bát, když takhle cestuješ. The children don't care, man. A Yeah, that's děti jako blbnou. Next picture. Další. It must be a Macintosh. So I surfed around the world Surfoval jsem po celém světě. for 2 years. O 2 roky. I didn't like working. Neměl jsem moc rád práci I wanted to retire. a už jsem chtěl do důchodu. I was a consultant. Byl jsem konzultant They used to pay me $200 an hour. a bral jsem $200 za hodinu. I thought that was crazy. To je docela dost, No one was worth that money. No one is worth that money. ale nikdo nestojí $200. Nikdo nemá takovou cenu. And this was 30 years ago. A to je před 30 lety. But they said you were very bright. Ale oni říkali, ty seš chytrý And your degree, a máš školu. this is how much money we should pay you. Tak tolikhle peněz ti budeme platit. Then you join the church. A potom přijdeš do církve. Different. Next photograph. I traveled for 2 years. Takže jsem cestoval po 2 roky. I went to Africa, Australia, Byl jsem v Africe, v Austrálii, Indonesia, v Indonésii, Malaysia, v Malajsii, Singapore, v Singapuru, South Africa, Jižní Afrika, and to Mauritius. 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 Next photograph. Good surf. Krásný surfování. Next photo. And the fishermen. Tohle je rybář. These men were Bob Marley followers. Tohle je následovník Boba Marleyho. They said, don't worry, Říká, don't worry. be happy, smoke more hashish. Govořil přitom něco. You understand this? You understand this? Hashish? Rozumíš tomu, hašiš? Ja, A little bit. trošku tomu rozumíme. So I was diving, Takže se potápěl fishing, a rybařil, surfing, surfoval and at night they would dive. a v noci se potápěli. The fish are asleep, Rybáři spali easy to catch. a tak bylo snadný chytat ty humry vlastně. The lobster come out at night. Protože ty humři přicházejí v noci. They're awake. Jako živí, jsou to noční zvířata. Next picture. And we would get crab and lobster. Takže lovili kraby a humry. I'd done many dives. A moc krát se potopilo. I was a lifeguard. Byl jako pobřežní hlídka pracoval. Jako ten člověk, co tam sleduje, jestli se někdo netopí. And we would, I was a diver. Prostě byl potápěč. Next photo. We went this night. Tohle noc. We had no idea this dangerous jellyfish was in the water. V té noci, kdy se potápěli, tak neměli tušení, že tyhle nebezpečné meduzy jsou ve vodě. The Australians called it a box jellyfish. Australané jim říkají box. Box. Cubonus. Jo, říkají mi 4hranky. And they can kill you in 3 or 4 minutes. Můžou tě zabít během 3 nebo 4 minut. If you hit in the throat, Pokud zasáhnou krk, you can die within 3 or 4 minutes. můžeš zemřít během 3 nebo 4 minut. It has 100 times more poison than cobra. Je to 100krát nebezpečnější, jedovatější jed než jed kobry. Some say it is the deadliest creature on the planet.
Někteří říkají, že je to nejsmrtonosnější, nejjedovatější tvor na planetě. In Australia, 80 people have been killed. A v Austrálii 80 lidí bylo zabito. I was hit by 5, Mě zasáhlo 5. but not in my throat, Žádná do krku, but on my arm. ale na ruce. People that hit on the arms, Lidé, kteří to dostanou do ruky, 15-20 minutes, and then they usually die. obvykle zemřou po 15 až 20 minutách. You must get very quickly to a hospital. Musí se rychle dostat do nemocnice. Nice picture. They dragged me into the boat. Chytli mě, dali mě do lodi My arm was up like a balloon. a ruka byla natekla hrozně. The black fisherman turned white. A ten černý rybář úplně zbělal. They said, "Mine will kill you." A on říká, jedna tě zabije. When I told them 5, they were very frightened. Když jsem řekl, že mě zasáhlo 5, tak už They said, "Urinate on your arm. Pee on your arm. Urinate. a řekli, pomoč si tu ruku, vyčurej se na ní. This will help break the poison." A to pomůže zlomit ten jed. I hit the beach, I collapsed. A když jsem se dostal na pláž, tak jsem skolaboval. The poison had taken half of my body, paralyzed half of my body. Ten jed už ochrnul se na polovinu těla. The boy, no, slow down. The boy dragged me up the beach. Vzali mě z té pláže And then he got very frightened. a oni strašně se báli. We had left 2 of the men on the reef. We had left 2 divers would be left behind. Protože 2 potápěči byli původně se potápěl ještě s jedním kolegou. Because we had no motor. A oni No engine. neměli člun, kde by byl motor. And the fisherman wanted me to get to shore quickly. A ten rybář ho chtěl dostat co nejrychleji na pobřeží. But the child didn't understand what was happening. Ale to dítě nerozumělo, co se děje. He saw me die. A vidělo, jak umírám. His brother was on the reef. A jeho bratr byl na břehu. He wanted to rescue them. A chtěl je zachránit. But these men had full wetsuits. Wetsuits for diving. A ten člověk měl skafandr potápěcký. They had been protected from the jellyfish. A díky tomu byli chráněni před těmi meduzami. I had a short wetsuit. A on měl ten potápěcký skafandr jenom s krátkým rukávem. Because I found the water hot at night. Protože i v noci byla voda velmi teplá. I had been stung, they were safe. I had been stung by the jellyfish, they were safe. Takže já jsem byl zasažen těma meduzama, ale ty ostatní byli v pohodě, protože měli všechno pokryto. I asked the boy to get an ambulance. Říkal jsem tomu chlapci o ambulanci. But in 1982 there were no mobile phones. V 92. ještě nebyly mobily. No internet. Nebyl internet. Remember? Pamatuješ to? No Facebook. Are you willing to beg for your life? Řekl, synu, jsi ochoten žebrat o svůj život? I thought that is a brilliant idea, I hadn't thought of it. Řekl jsem si, no to je skvělý nápad, to jsem nepomyslel. But when I looked, there's no one there. A když jsem se otočil, tak tam zase nikdo nebyl. Well, this is crazy. To je šílený. But beg, what a brilliant idea. Žebrat, jaký skvělý nápad. I'm sure Indians have not seen white men begging. Jsem si jistý, že ty indický taximeni ještě nikdy neviděli žebrat bělocha. This would be unusual for them to see. To by bylo pro ně velmi neobvyklý pohled. I realized if we were not humble ourselves, A zjistil jsem, že pokud nejsme dostatečně pokorní, God can humble a man. Bůh může pokořit člověka. He can bring a man to his knees. On je schopen přivést člověka na kolena, He gives grace to the humble, protože on dává milost pokorným as opposed to the proud. a on se protiví pyšným. I fell to my knees. Padl jsem na kolena, I lifted my paralyzed hand. takhle jsem zdvihnul svoji paralizovanou ruku I bowed my head and pleaded for my life. a žebral jsem o svůj život. I'd never asked for anything in my life. Nikdy jsem předtím neřekl o nic ve svém životě. I'd never begged for anything. Nikdy jsem o nic nežebral. 2 men walked away. 2 odešli The third one stopped.
Ten třetí se zastavil shaken by a white person begging. a byl otřesený s tím, že vidí bělocha žebrat. Without a word, he walked towards me, Beze slova přišel ke mně, helped me into his taxi. pomohl mi do jeho vozu, I began to thank him. začal jsem mu děkovat. As we drove to the hospital, A jak jsme jeli do nemocnice, he said, "How do you pay me my money? tak jak jsme jeli do nemocnice, tak řekl, a jak mi zaplatíš ty peníze? Where's your hotel? Kde je tvůj hotel? What's your room number?" Kde bydlíš? Jaké máš číslo pokoje? I was a surfer. Já jsem surfař I had traveled for 2 years around the world. a já cestuju 2 roky po světě. You do not stay in a hotel. Tyhle lidi nezůstávají v hotelech. You live on. Every. Is it better to bring a monitor so you can hear me? It's here. It's very live. Ale byl naživu. We began to pray and talk to him. Modlili jsme se a mluvili jsme na něj. His blood pressure went from 200 down to 165 as the peace of God came into his heart. A jak přišel Boží pokoj do jeho srdce, ten krevní tlak se upravil z 200 na 160. The nurses and the doctors were amazed watching as he responded. His blood pressure came down. A sestřičky a lékaři byli udivení, když viděli ten sestup toho tlaku. The peace of God was coming into Jak his heart. přišel ten Boží pokoj do jeho srdce. If you're the one dying, if you're the person dying, Pokud ten člověk, který umírá, si ty you don't know the Lord, a neznáš Pána, you thank God there's someone there who does know Jesus is praying for you. tak můžeš děkovat Bohu za to, že je někdo, kdo zná Boha a modlí se za tebe. It's never too late. Nikdy není pozdě. The doctor said that's all we can do for you. Lékaři řekli, to je všechno, co můžeme dělat. I could feel I had no strength left. I felt no strength. Cítil jsem, že už nemám už žádnou sílu. I closed my eyes. Zavřel jsem oči, I felt release. cítil jsem se uvolněn. The machines flatlined. Ten přístroj, který měří tu aktivitu srdce, rovina. No heartbeat. Žádný bušení srdce. Because it was neurotoxin, Kvůli tomu neurotoxinu they had no respiratory system working. nedýchal. Because if it's a heart attack, Při tom infarktu you can keep the brain and the vital organs with oxygen alive. můžeš uchovávat toho člověka tím, že ty přístroje mu dávají kyslík. But neurotoxin Ale neurotoxiny kills your whole central nervous system. tyhle systémy zabijou. So it's pointless using oxygen for this kind of death. Takže není možný, nepomůže, když mu dají dýchací přístroj, protože